Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na novou užitečnou funkci DaVinci Resolve, která se jmenuje Sound Library. Tato funkce je užitečná v tom, že vám snadno umožní najít konkrétní zvuk nebo hudbu, kterou potřebujete. Děláme si nový projekt a hodíme si do něj nějaký video. Pokud v DaVinci pracujete se zvuky a hudbou, máte několik možností, jak zvuk nebo hudbu do videa přidat. Nejjednodušší je ta, že jednoduše vlezete do Finderu, vyberete si písničku, kterou tam chcete dát, nebo zvuk a přidáte ho do Media Poolu. Následně se vám objeví při editaci tady ve vašem Media Poolu a tu hudbu si jednoduše můžete přetáhnout tady z Media Poolu dolů. Přímo na timeline. Další možností je to, že také jednoduše přidáte přímo hudbu do timeliny. Vidíte, přetáhnete. Vidíte. Má to své výhody, ale i své nevýhody. Těžce se v tom orientuje a když pak hledáte třeba ve zvukových efektech, kterých můžete mít v počítači tisíce, je velice těžké se v tom zorientovat přes adresářovou strukturu. Kvůli tomu v nejnovějších verzích DaVinci přibyla tady ta užitečná funkce Sound Library. Když si přepnete do Sound Library, tak v ní vlastně nic není a vidíte, že žádná hudební knihovna není připojená, takže je potřeba vlastně písničky nebo ty zvuky do knihovny přidat. Jednoduše stiskněte Add Library, přidání library a následně vyberte adresář se s vašimi zvuky. Tady vidíte, nyní DaVinci skenuje adresář zvuky a přidá mi celkem 555 klipů. Nyní se vám objevila hláška, že přidání bylo úspěšné. Objeví se okno hudební knihovny, ale vidíte, že tady žádný písničky ani zvuky nevidím. Je potřeba je totiž vyhledat. Takže já si vyhledám svoje oblíbené, například Wonderful World a přímo z zvukové knihovny přidám hudbu. Těch možností, jak zvuky vyhledávat, je tady několik. To podle jména, nebo podle popisu, anebo podle všech parametrů, které tam jsou. Užitečné je to hlavně u zvukových efektů. Já budu chtít třeba zvuk dveří a podívejte se, kolik zvuků dveří tady mám. Já mám možnost si ten zvuk přehrát. Vidím tady, to jsou dveře od auta. Vrzání dveří a pokud se mi ten zvuk líbí, tak ho jednoduše zase přidávám do videa. Takže tato funkce je velice užitečná právě proto, když máte těch zvuků a zvukových efektů hodně. Samozřejmě máte možnost je označovat, tak abyste hned viděli, který je váš oblíbený. Takže pokud se vám tohle video líbilo a přijde vám užitečné, dejte mu like. Pokud nechcete přijít o žádné další video, nezapomeňte dát subscribe a kliknout na ten zvoneček, abyste dostali upozornění. A to je pro dnešek zatím vše a já se s vámi těším na shledanou u nějakého dalšího videa.